Ahoj, vítám vás po delší době u videa z cyklu Pohanský pohled, což je projekt, ve kterém se vám během jediného týdne vždy několik českých pohanských vlogerů snaží nastínit svůj osobní pohled na jednu vámi zvolenou otázku. Přečtu otázku pro tento týden. Dotaz zní, jakou cestou je možné dosáhnout pohřbu spálením těla na hranici? Tenhle ten dotaz přišel na naší facebookovou skupinu Pohanský pohled a my jsme na něj vlastně odpovídali už v komentářích přímo na té naší facebookové skupině. Tazatele tady zajímá, jestli je možné u nás dosáhnout pohřbu spálením těla na hranici. Prostě způsobem, kterým to dělali ty naši dávní pohančtí předkové, a způsobem, který třeba dodnes můžete vidět v Indii, kde u té posvátné řeky Gangy prostě běžně ti Indové ty svoje mrtvé spalují na těch hranicích. Tak my jsme na ten dotaz odpovídali v tom smyslu, že vlastně v rámci platných zákonů České republiky něco takového u nás možné není. A já jsem dodával, že jsem viděl nějaké snímky na internetu, mám je postahovaný z pohřbu slavného ruského rodnověrce Dobroslava, který když zemřel, tak prostě kdesi na ruském venkově to jeho tělo skutečně spálili tímto prastarým pohanským způsobem na hranici. Je to na těch snímcích vidět. Ale popravdě řečeno nevím, jak je na tom ta ruská legislativa a jestli je něco takového běžně možný třeba i v tom Rusku. Byl to nějaký ruský venkov, zřejmě nějaká Sibiř, prostě odlehlé místo od civilizace, od úřadů, který by mohli něčemu takovému zabránit nebo to nějakým způsobem rychle postihovat. Takže možná ani v tom Rusku to není úplně jako možný nebo častý každopádně. Jo. U nás určitě ne. My jsme tady ten dotaz zodpověděli přímo teda na té facebookové skupině a mohli bychom to považovat jako za vyřízený, ale v průběhu zodpovídání toho dotazu vyvstaly nová témata k zamyšlení a tak jsme si nakonec řekli, že z toho přeci jenom ten dotaz pro video uděláme. Ta témata ke zpracování jsou naznačená tady. Rituály spojené s narozením, kde je hlavní postava v pasivní roli, přechod do dospělosti, pohanské svatby v kontextu sekulární byrokracie a pak pohřby, kdy jsme zase jen pasivní postava a k tomu přidat úhel pohledu pozůstalého. Jo, tak několik témat, které vyvstaly v souvislosti s tou původní otázkou o spalování mrtvých na hranicích. Když se takhle na ty naznačený témata podívám, tak bych doporučil každopádně knihu od české etnoložky Alexandry Navrátilové, která se jmenuje Narození a smrt v české lidové kultuře, protože tahle ta knížka se právě těmito tématy do hloubky zaobírá a zodpovídá vlastně nebo probírá tato témata v kontextu té české lidové kultury, čili našich domácích tradic, toho, jak se s těmito věcmi, tedy narozením a smrtí, popasovávali ti naši předkové. A to od těch nejstarších dob až skoro po současnost. Knížka je perfektně zpracovaná, je tam spousta prostě různých rituálů, který ty naši předkové dělali, prostě výborná věc. Pokud vás tato témata zajímají, zkuste si ji sehnat. I když už to nebude jednoduchý, protože jak jsem se koukal, tak ta kniha už není běžně dostupná v nějakých knihkupectvích, ale je třeba asi zabrousit do nějakých bazarů, antikvariátů a tak dál. Ale jak říkám, koho tato témata zajímají, určitě neprohloupí, když si knihu sežene, protože je výborná. Co se týče
těch přechodových rituálů jako takových, tak já 100% vím, že už jsem o přechodových rituálech v některém z videí do pohanského pohledu mluvil, ale když jsem si projížděl ta videa, kterých už je přes 50, že jo, tak podle názvu jsem si nějak nevzpomněl, v kterém tom videu konkrétně o těch přechodových rituálech povídám. Což mě mrzí, protože to téma je hluboký, obsáhlý, já bych se nerad opakoval, nerad bych jako natáčel další video na toto téma, když už to natočený mám, tak jsem si myslel, že dám do tohoto videa odkaz a že se na to prostě můžete podívat, ale jak říkám, nenašel jsem ho. Takže pokud se mi v průběhu času podaří si vzpomenout, ve kterém tom videu se těmi přechodovými rituály zabývám, tak dodatečně dám odkaz pod toto video, abyste se na to mohli podívat. Přesto bych chtěl pár slov ještě k těmto tématům říct. Hlavně mě tady zaujalo pohanské svatby v kontextu sekulární byrokracie, protože, jak víte, pohanské svatby se samozřejmě konají. Já vím o několika různých svatbách, dozvěděl jsem se o nich většinou z nějakých zase internetových skupin, kde byly fotky z pohanských svadeb. Vím, že někteří moji pohanští přátelé tyto svatby celebrovali, takže pohanské svatby se u nás dějí, ale samozřejmě pohané nejsou nějakým oficiálním náboženským uskupením, nejsme žádnou oficiální církví, čili zatím je to u nás tak, že pokud chcete pohanský sňatek, tak musíte mít vlastně ty svatby jakoby dvě, jednu na úřadě, a potom jednu prostě pohanskou, kde si domluvíte ten svatební rituál s někým svým, s nějakým svým pohanským známým, který ho pro vás udělá. Tenhle ten stav některým pohanům nevyhovuje a tak se občas ozývají hlasy, že bychom se měli snažit nějak to naše pohanské náboženství zoficiálnit a popravdě řečeno, já patřím spíš k takovým těm skeptikům, i když dřív jsem měl taky takovou touhu, že by to bylo fajn, kdyby prostě bylo uzákoněné pohanství jako nějaké oficiální náboženství u nás, ale dneska už mě ty touhy docela opustily a popravdě řečeno, spíš mám jako obavu z toho, co by to přineslo, protože jakmile se něco stane takovou jako oficiální institucí, tak se na to právě nabaluje už ta byrokracie. Musí se státu podávat nějaké výroční zprávy, vytváří se jakási vrstva lidí, kteří to právě nějak byrokraticky všechno řeší, je tam nějaký pokladník, někdo, kdo to vede, jo. Vytváří se vlastně jakoby v uvozovkách taková vrstva papalášů a to jsou prostě takové jakoby věci, které mě odrazujou a myslím si, že by to mohlo to pohanství a tu jeho takovou živelnost a autenticitu spíš zkazit, než že by to mohlo jako prospět. Prospět by to mohlo samozřejmě v tom smyslu, že by se asi to pohanství stalo známější mezi lidmi, že byste nemuseli tolik třeba před lidmi, kteří neví, co to pohanství je, to vysvětlovat. Mohlo by to právě pomoct v tom, že byste mohli mít tu svatbu jenom jednu, že jo, která by byla pohanská, ale zároveň oficiální a podobně, ale já pořád jako vidím, že by to mohlo přinést víc těch mínusů než plusů, ale to je jenom můj osobní názor, mám kamarády pohanský, kteří to vidějí jinak a kteří usilují o to, aby nějaká jako oficiální pohanská v uvozovkách církev tady vznikla. Takže jak říkám, vím o tom, že svatby pohanský prostě se dělají. Dělají se i pohanský pohřby, i když vzhledem k tomu, že to
naše pohanství český je poměrně mladá záležitost, jo, v, nevím, pohani, kteří se zabývají nejdéle tou svojí pohanskou cestou v České republice, tak co já vím, tak jsou lidé, kteří na té vlně toho pohanství jedou, dejme tomu, 30 let. Jo. Dál už to většinou moc nesahá, takže těch pohanských pohřbů jsme vzhledem k tomu zatím moc neměli, ale mně se třeba stalo v tomto roce, že jsem měl tu čest, že jsem jeden pohanský pohřeb sám celebroval, takže vím, že i ty pohanské pohřby u nás probíhají. Jo? Takže svatby i pohřby pohanské u nás probíhají bez ohledu na to, jestli jsou pohané nějak oficiálně státem uznaní nebo nejsou. Jde to po takový prostě svý vlastní linii a mám pocit, že z mýho pohledu mi nic neschází prostě. Vím, že všechny ty věci, o kterých se mluví, jakože by to byly výhody, kdyby jsme byli oficiální, tak v podstatě z mýho pohledu žádný moc velký výhody nejsou, protože všechny ty věci už se dějou, akorát, že se dějou neoficiálně. Možná, že bych se mohl zastavit u toho pohřbu, když už nebudu mluvit teda o všech těch přechodových rituálech, tak bych se teda zmínil aspoň o tom pohřbu, protože jak říkám, letos jsem jeden ten pohanský pohřeb vedl a byl to pro mě obrovský zážitek, hodně to se mnou zacloumalo, hodně mě to naučilo, tak bych vám o tom něco řekl. I když nechci jmenovat, prostě nějak konkretizovat, ale prostě stalo se to, že brzy z jara letošního roku mě na Facebook přišla v Messengeru zpráva od jedné mojí pohanské kamarádky a ta kamarádka se mě ptá, zvládl by si odcelebrovat pohanský pohřeb? A já jsem si to přečetl, úplně jsem se toho lekl a napsal jsem jí, no to asi ne, jako proč se ptáš? A ona mi napsala, protože už tady dlouho nebudu. Což mě teda úplně zhrozilo. Já jsem věděl, že ta moje pohanská kamarádka už nějakou dobu se léčí s rakovinou, ale protože se s ní zase jako nevidím tak často, tak jsem nevěděl, v jaké je to její léčení fáze. Myslel jsem, že všechno probíhá dobře a ono neprobíhalo. Takže když jsme tak jako komunikovali dál, tak jsem zjistil, že vlastně ta moje kamarádka už je na umělé výživě, už vlastně bere akorát morfín a čeká v podstatě na smrt. Doktoři dávali několik dnů až týdnů, už tam vlastně probíhala jenom nějaká paliativní péče. Takže ona moc dobře věděla, že umírá a tak se mě ptala, jestli bych dokázal ten její pohřeb nějakým způsobem vést. No a já, když jsem zjistil, jak je ta situace vážná, tak jsem si říkal, já prostě bych tak byl rád, kdybych pro ní mohl cokoliv udělat, uzdravit jí, kdyby to bylo v mých silách, ale to v mých silách asi není. Ale jestliže je jejím přáním prostě před smrtí, abych ten její pohřeb vedl, tak jí to prostě splnit musím. Tak jsem jí napsal, že ano. A začali jsme se domlouvat prostě na tom, jak ten pohřeb bude vypadat. Ona byla strašně statečná, ta holka. Brala to věcně a opravdu ty věci kolem toho svého pohřbu jako vědomě a rozumně plánovala, co by si přála, aby na tom pohřbu bylo, kde, na jakém místě by chtěla být pohřbena a tak dál a tak dál. Takže jsme se na tom takhle domlouvali. Potom jedno z jejich posledních přání bylo taky vidět ty svoje pohanský přátelé, takže
jsme se domluvili na nějakém termínu a vlastně z různých koutů republiky se nás 8 pohanských kamarádů této dívky k ní sjelo na návštěvu domů, protože oni si ji potom vzali jako potom už rodiče domů a pečovali o ní ty poslední dny doma. A teď jako tam jedete, že jo, s určitou obavou, jedete k člověku umírajícímu, říkáte si, o čem se vlastně budeme jako bavit, taky jsme se ptali, protože ona byla vlastně zároveň jako životní partnerkou jednoho našeho dobrého kamaráda, tak jsme se ho ptali, jak dlouho jako jí můžeme unavovat, a on říkal, no tak já to vidím tak na půl hodiny, protože jí všechno jako už vyčerpává. Když se tam někdo ptal, na jaký téma se máme jako s ní bavit, tak říkal, prostě vzpomínejte na to hezký. A tak jsme šli. A nakonec to nebyla půl hodina, ale strávili jsme vlastně u ní, nebo společně s ní, 2 hodiny. Dokonce s náma byla nějakou dobu i na zahradě, kdy její bratr jí prostě nesl kapačku a přikrýval jí dekou. A všichni se o ní strašně v té rodině krásně starali. Ta péče byla úplně jako úžasná, dojemná. A celé to setkání bylo nakonec strašně krásný. Prostě nádherně jsme si popovídali. Nebyl v tom, tak jak jsme měli třeba nějaký obavy předtím, tak nakonec to proběhlo úplně v uvolněné atmosféře. Bavili jsme se o všem. Já jsem se jí vyptával právě na nějaký detaily ty její víry, protože, jak víte, každý z nás pohanů má ty věci jinak. Každý z nás má jinou představu toho, co po té smrti bude. A jestliže jsem měl potom vést ten její pohřeb, tak jsem chtěl, aby to bylo vedený v tom jejím duchu, tak jak ona měla tyhle ty věci nastavený. A ona ovšem mluvila tak jako pěkně a otevřeně. No a potom jsem jel do té tmy, na ten týdenní pobyt ve tmě. To někteří z vás jste sledovali ty videa, které jsem o tom potom natočil. A domlouval jsem se s ní, že po té tmě, až se vrátím, tak k ní ještě jednou zajedu. Ona mi vlastně ještě v průběhu toho týdne psala znova na toho messengera, že už si vybrala konkrétní místo na tom lesním hřbitově, kde chce být pohřbená. Krásné místo pod velkou borovicí s krásným trslem jmelí. A že už si teda vybrala to místo a že mám za ní teda přijet. No ale já, když z té tmy vyšel na světlo a přišel jsem domů, tak jsem vlastně zjistil, že ona už zemřela. No a potom tedy, tak stejně jako to bývá s těmi svatbami, byl jeden pohřeb oficiální, kde to bylo hlavně o příbuzných, známých lidech, kteří ji znali z toho jejího okolí. A po nějaké době byl ještě ten pohanský pohřeb, kde se její popel ukládal právě do země pod tu borovici na tom lesním hřbitově. A tento pohřeb už jsem vedl já jako po pohansku. Bylo to strašně těžký, protože tam bylo asi 2x tolik těch příbuzných než těch pohanů. Nás pohanů tam bylo pár, těch příbuzných tam bylo prostě spousta. Kdyby to proběhlo jenom v tom pohanském kruhu, tak by to bylo jednodušší. Ale když mluvíte prostě k lidem, kteří s váma jako nezdílejí úplně tu pohanskou víru, k lidem, kteří měli samozřejmě k té mrtvé nejhlubší vztah, těch nejbližší, těch, kteří se o ní starali v těch posledních dnech, tak to byla velká tíha, kterou jsem tady jako cítil na duši. Bál jsem se toho, protože třeba v rámci toho pohřebního obřadu se konal i ten sambel, ty přípitky, kdy jsme té naší kamarádce připíjeli z rohu. A já jsem si říkal, jak ty příbuzní prostě, jak se s něčím takovým vyrovnají, jak se k tomu postaví, nejsou zvyklí na nějaký přípitky.
a na to, aby mluvili k tomu mrtvému. Ale nakonec to dopadlo úžasně. Vlastně já jsem si myslel, že... Já jsem jim i říkal prostě všem těm lidem, že to není povinný jako mluvit, něco říkat, že stačí, když připijou. Protože samozřejmě je to bolestná záležitost a ne každému se jako chce mluvit. Ale nakonec jsem byl úplně překvapený tím, že každý z těch příbuzných opravdu připíjel a mluvil. A mluvili dlouho a krásně, a mluvili prostě ve slzách a byl to prostě strašně jako silný zážitek. Přiznám se, že jsem to jako odcelebroval celý v takovém trošku tranzu. Takže nevím přesně, jak vlastně ten obřad vypadal, ale z reakcí potom těch lidí, ať už pohanů či nepohanů, tak si myslím, že to proběhlo dobře. Dokonce tatínek té dívky, který slovenský katolík, jako, který se i pokřižoval třeba na začátku toho obřadu, tak potom přišel a poděkoval mi, že ten obřad byl jako s velkým respektem a s velkým citem udělaný, takže si myslím, že se to nakonec povedlo. A tady v té otázce je vlastně psaný, že ty rituály, které jsou spojené s narozením, kdy je to miminko malé, tak tomu ještě z toho nemá rozum, jo. A potom ten pohřeb už je zase bez nějaký aktivní účasti toho mrtvého. Tak je to tak, ale pravda je taková, že tyhle ty přechodové rituály, ať už spojené s tím narozením nebo s tou smrtí, mají právě možná mnohem větší význam, ani tak ne pro toho člověka, o kterého se jedná, ale pro tu komunitu, prostě pro ty lidi okolo. Při tom narození vlastně se vítá do té komunity nějaký nový člen a při té smrti je to vlastně přechodový rituál pro ty pozůstalí, který se skrze ten rituál s tím nějak vyrovnávají, že je ten jejich blízký člověk opouští. A tak jsme to, myslím, všichni prožili jako takový velký přechodový rituál, ten pohřeb, když jsem mluvil s těma svýma pohanskýma kamarádama, tak skoro každý říkal, že vlastně ho to vedlo k tomu, k takový retrospektivě, kdy jsme všichni jakoby se do toho vciťovali, do toho jejího stavu a hodnotili jsme svoje vlastní životy, že jsme si říkali, co je v těch našich životech opravdu důležitý a co je méně důležitý prostě. To, co zřejmě prožívala ona sama, tak jsme si prožili každý sám, jo, i když samozřejmě ne v takové té syrovosti, jenom v té teoretické rovině, ale pro mnohý z nás to prostě byly silný okamžiky, kdy jsme mysleli na ní, ale i na sebe, na to, na čem prostě v životě záleží a na čem záleží méně. Takže to jsem tak jako přidal do tohoto videa takový svůj letošní silný osobní prožitek. Děkuju vám za pozornost a těším se u nějakého dalšího videa.